Čaute lidi, dneska vás vítám u dalšího videa a budeme tady hrát, bohužel sami, Bed Wars. Ano, Bed Wars. A jelikož jsem si dal tady drink, tak musím být úplně nahypovaný. Ne, já si srandu, dal jsem si tady drink. A jdeme to obestavět. Prostě nechápu, proč to lidi obestavují vlnou, kam, tak to se, vlna se strašně rychle prostě zničí a je to docela nechci. On ten nebude tak dobrý, asi v pohodě. Jo, už mám. Takže hop, dobré, meč. Okay. Stavit někomu a já jdu za ním. Ten šedej bude asi dobrý. Že by šel ke mně. A tak je cooked. On jde ke mně. A spadl. To je nejlepší šance pro protiútok. Teďka bez věcí a já ho můžu zabít. Kamu, jak to, že mi dává tolik? Ale dobrý. On bude mít teďka ten resistance. Už by mu měl doprchat. Jo! Ok, myslím, že nejlepšího jsem dropl. Prostě taková, to je prostě vidět v Bed Wars, prostě jako malá náhoda. No, náhoda. Prostě malá chybička může prostě vám zruinovat všechno. A Bot byl docela dobrý. No, chyby se prostě trestají. Skoupím sharpness meč. A půjdu. A ještě haste, I guess. A potřebuji 2. A heal půlku. To je dobrý, to je dobrý, to je dobrý, to je dobrý. Zbyl mi 1 gold. Skoupím asi fireball. To je asi dobrý. Furká mucha tady je vedle mě, nesnáším to. Všude kámoš, jdeme tam. Sakra, kámoš, se uteklo. Taky nesnášíte kámo muchy prostě, kámo je to prostě si taky dala tady drink, nebo já nevím, kámo tady lítá prostě jak kámo nějaký invalida. Kámo prostě je tady úplně nahypovaný, je tady lítá strašně dlouho. To. Ne, rovnou si dává kámo fizzy drink, nebo já nevím prostě. Je tady. A to je taková šance, musím čet postel. Tady. A mrtvej. Yeah. Fireball. Zelený ho jdu zabít. Myslíte si, že jsem se zlepšil od minula? No nevím, jestli jsem tady natáčel Bed Wars vlastně, no. Kamu, no tak tohle, to jsem se tam fakt nezlepšil, kámo. Spadl do vojdu s nejlepšíma věcma. No nejlepší nebyly, kámo, byly dobrý. Já jsem prostě nejhorší. A to určitě nevadí. Myslím, že vůbec jsem strašně naštvaný. Já ho jdu zkusit dropnout. Tady bílej, zelený a já. A zelený jde na žlutý, což je jako super. Že já teďka si potřebuji koupit. Kolik to stojí?
12? Kašlu na to jdu dropnout. Mám sharpness. Meč. Kamu lidi, já tam tu věc jste neviděl, jak jsem spadl. Čiže ani nemá postel? Buď nemá, nebo má jinde. Kamu chodí pryč. Na klávesnici teďka byla na věčku, kámo. Pokud mě někdo zničí postel, tak jako mě to docela nevadí a mě strašně nesnáším ten zvuk. Kámo, mě to tam prostě tím, když se špatně, tam prostě začne nějaký banger. Jakože úplnej. Oni jsou tam všichni. On nemá postel, můj zničí a já je tam pofajtím. Pokusím se teda. On ho zabil. Já jdu po něm, já jsem u něj. Mě neví. A kašlu na to, já jdu po něm. Si mě nevšim. Spadni do vejdu, bro. Let's go. Další výhravší. Let's go, let's go, let's go. To máme.